Vyku. Pusinka vypadla. Pusinku tam dej. Podívej se, pusinka spadla. Padá. No, klubok mu padá. No. Tak si to bude. Podívej si, co dělá. Podívej si, co dělá ta holka. Co dělá ta holka? Podívej se, Sany. Víš co, stoupni si ale, jo? Stoupni si, abys neměla mokrý kolínka. No, snaví sněhuláka, že? Sany. Kam to neseš, kam to neseš? Jak to? To byla sranda. To byla sranda, jo? To byla sranda, že jsi to hodila na Sanušku? Podívej se na dědečka. Řekni mu ahoj, dědi. Řekni mu. Řekni něco dědečkovi. Dělí. Vypak. A já ho nezvedu drží. A trvou na mě. Kde ta sama? Sikorka přilítla už. Už přilítla sikorka. Už musíme jít domů, kde jíst. Co je, Sali, já nic nemám. Tady mám. Co chceš? Co to je? Křupinky. No, ale jak vidíš, tak je nic nechutná. Čuchla k tomu a šla pryč. Babičina hůlka, to je babičina pomocnice. Dáme mu ještě jednu hůlku? Tak. Nechce ještě jednu? Kde máte babičku? Druhou hůlku nemáme. Tady tu. No. Dědečkovi ukáž, jak pomáhá.